Zdraví tě Marku s dalším dílem Markus Time. Dneska tady mám možnost uvítat dva výjimečné hosty, Kekse a Patrika 17, zakladatele animátorské skupiny Madman Pictures, se kterou Markus Film spolupracuje. Jak dlouho se vlastně animaci věnujete a jak jste začínali? Tak animacím se věnujeme už asi tak 6 let. Všechno to začalo tak, že jsme na internetu narazili na seriál Srandovi, který nás inspiroval. Díky tomu seriálu jsme se i seznámili a tak začala naše spolupráce. Zajímavý. Co je vaším snem v tomhle oboru, čeho byste vlastně v animaci chtěli dosáhnout? Já momentálně beru animaci jako koníček, ale mým snem je mít velké studio, kde budeme točit filmy. Mým cílem je točit i hrané filmy, ale také vytvářet animovaný seriál, jako je třeba Family Guy. Kdo je pro vás hlavní vzor, kde vlastně takhle berete inspiraci? Tak mojí inspirací bude nejspíš South Park. Možná to tak úplně nevypadá, ale podle mě je tam ta animace vážně promakaná. Já souhlasím s Keksem, South Park je super, ale mým idolem jsou taky Pixar a DreamWorks. Teď by mě zajímalo, jak dlouho trvá animovat 1 minuta animace. Tak jak když se hodně zapracuje, dá se to stihnout i za víkend, nebo za rok. A jaký jsou vaše plány, řekněme, do dalších 3 měsíců, co teď plánujete vypustit? Teď právě vypouštíme týdenní videa, kterýma chceme ukončit rok. Jinak mám v hlavě už pár dalších projektů, ale zatím jsem se pevně nerozhodl. Já už mám připraveno něco do budoucna a pracuju na tom. Ale zaručit, že to bude v 3 měsíců, zatím nemůžu. Já vám moc děkuji za přijetí pozvánky do pořadu Markus Time. Přeji vám úspěšnou tvorbu, ať vám to animuje jako doposud, protože si myslím, že jste sakra dobrý. Chtěli bychom říct, že děkujeme Markusovi a Nejfejkovi za pomoc, kterou nám dávají, protože je to super. Díky moc. Podívejte se na kanál Madman Pictures, mějte se, čau.